Krásný dobrý den, vážení přátelé. Dnes bychom vám rádi v našem studiu představili paní Helenu Cmurovou, která se zaobírá, globálně řečeno, poradenstvím v oblasti léčení rakoviny alternativním. Vítejte u nás, paní Heleno. Dobrý den, děkuji. Prvotně bych se ráda zeptala, jaký je smysl vaší práce a jaké jsou podrobnosti, protože jsem to opravdu řekla globálně, takže čím se zabýváte přesně? Já se konkrétně zabývám, respektive dělám poradenství nasměrované na olejovo-bílkovinovou stravu paní doktorky Budvik, která byla světoznámá tím, že celý život se zabývala výzkumem léčení rakoviny, zabývala se problematikou tuků a celý život také úspěšně léčila pacienty z celého světa, kteří měli onkologické onemocnění. Jaké máte pozitivní ohlasy na tuto léčbu? Pozitivní ohlasy mám, samozřejmě. Nejprve bych chtěla říct, že ta olejovo-bílkovinová strava a priori pomohla mně. Tak jsem se k ní taky dostala, tak jsem se s ní seznámila, byla jsem sama nemocná, měla jsem problémy, ten můj život se ubíral směrem, kterým jsem vůbec nechtěla, aby se ubíral, a dovedl mě, tak jak se to v životě, jak to v životě bývá, dovedl mě právě k olejovo-bílkovinové stravě. Takže když, jestli to můžu popsat, trpěla jsem dušností, bolely mi klouby, měla jsem psychické problémy, už myslím, že jsem spadávala trochu do deprese, potom se v mém životě staly věci, které opravdu byly velice nepříjemné, takže všechno se to vlastně vyvinulo v to, že jsem měla astma diagnostikované a nakonec se mi objevil novotvar na levé plíci. A já jsem věděla, možná instinktivně jsem věděla, že musím něco udělat, protože v okamžiku, kdy klasický lékař nebo lékař školní medicíny mi řekl, že se bude operovat, že se bude dělat biopsie, že se budou dělat klasické věci, které se dělají, tak jsem opravdu věděla, že to nechci. A musím říct, že jsem odjela sem do zahraničí ke své kamarádce a ani jsem nehledala, ale prostě přišla mi do cesty kniha pana Lothara Hirnajzeho o olejovo-bílkovinové stravě, kterou napsal s paní doktorkou Budvik. A já jsem po té knize i hned sahla a instinktivně jsem začala i hned pracovat na tom, abych zlepšila svoji stravu. A to potom pomalu přineslo i zlepšení psychiky. Potom jsem mohla pracovat s psychikou, mohla jsem se na ten svůj život podívat úplně z jiného úhlu. Ta strava mi to umožnila, protože mi vlastně umožnila znovu fyzicky se lépe cítit a tím pádem se mohla pracovat i na dalších aspektech svého života. Takže nyní považuji za smysl mojí práce toho, co teď dělám, předat to, co jsem se naučila u pana Hirnajzeho. Učila jsem se to několik let a on se to zase učil u paní doktorky Budvik. Předat dál a považuji za opravdu veliké štěstí, že jsem si prošla těmi dost nepříjemnými věcmi, protože mi to přineslo tu olejovo-bílkovinovou stravu a přineslo mi to možnost, abych to mohla předávat dál. A je pro mě, musím říct, opravdu zadosti učinění, když potom mi lidé píší, volají mě a vypráví mi, jaké mají pozitivní výsledky, jak se dobře cítí, jak jim to pomohlo. Takže v tom vidím ten smysl, že vlastně to učení paní doktorky Budvik, které je světoznámé, je i v České republice a i lidé zde z toho mohou profitovat. A hlavně, že mají správné informace, protože, jak jistě víte, všechno je založené na správných informacích a já považuji za svoji povinnost ty správné informace předávat dál. A jaké jsou tedy úskalí, když říkáte ty správné informace, takže to bude asi ano. Třeba dodržovat přesně ten návod. Ano, úskalí existují.
jako v každé jiné činnosti, kterou člověk dělá, vždycky se narazí na nějaký problém, na nějaké úskalí, na něco, co musíme vyřešit. Všeobecně bych řekla, že v dnešní době, a to všichni víme, je úskalí to, že v podstatě, nebo já to považuji za takovou trošičku malý problém v tom, že jak žijeme v tom přetechnizovaném světě a jak jsme v zajetí civilizace, která nás k něčemu, nemůžu říct nutí, ale někam nás tlačí informacemi v médiích, na internetu, nebo my jsme v zajetí něčeho, čeho bychom se měli pustit, ale nemůžeme. Reklama, která nám někdy ukazuje to, co není zrovna pro nás prospěšné, tak to jako všeobecně to bych považovala za úskalí, že ty informace, je jich tolik, že někdy je velice těžké si vybrat, která je správná a která není. A konkrétně, co se týče olejovo-bílkovinové stravy, tak to bohužel není jinak. Jestliže si do vyhledávače, do Google dáte jméno paní doktorka Johanna Budvik, tak vám i hned naskočí spousta stránek, spousta informací, nejenom v České republice, na českém Google, ale na, v celém světě. A bohužel ze své zkušenosti vím, že v podstatě v České republice jsem nenašla jedinou správnou informaci o olejovo-bílkovinové stravě, nebo takovou přesnou. Nenašla jsem správný recept na ten snídaňový olejovo-tvarohový krém a považuji to za velikou škodu, hlavně kvůli tomu, že lidé, kteří si to přečtou a věří tomu jménu paní doktorka Budvik, začnou něco dělat a bohužel nedělají to přesně a potom ta strava nefunguje. Nejhorší je, když to například doporučuje lékař, který je znám svými alternativními metodami a bohužel doporučuje, a to považuji za úplně nejhorší, můžu to tady říct konkrétně, doporučuje místo netučného tvarohu polotučný nebo dokonce tučný. Nebo někteří doporučují jogurt, který se do toho krému dává. To je všechno špatně. Mm-hmm. Samozřejmě další věc je problematika lněného oleje, který lidé kupují v plastových lahvích nebo v hliníkových, nebo ho špatně skladují. Nemluví o tom, odkud jsou semínka. Takže tyhle všechny věci jsou velice důležité. A jestliže ten člověk nemá správnou informaci, bohužel olejovo-bílkovinová strava nefunguje, respektive ani ten krém nefunguje. A člověk, který ten krém si dělá v dobré víře, tak potom je zklamaný a řekne, nemá to význam, nefunguje to. Další úskalí je, že všichni, kteří hledají jméno paní doktorky Budvik a ten její protokol na snídani, někdo to nazývá Budvik protokol, se domnívají, že ta olejovo-bílkovinová strava je pouze ta snídaně, pouze ten tvarohovolněný krém. A opět já musím dělat v České republice to, co dělá pan Hirnajze v německy mluvících zemích, v anglicky mluvících zemích. Neustále vysvětlujeme, že za A správné ingredience, za B olejovo-bílkovinová strava je celý systém práce od rána do večera. Musí se dodržovat spoustu věcí. Člověk musí pracovat nejenom na svém těle, ale i na svém psychickém stavu, na duši. A to někdy zapomínáme. Takže myslím si, že co se týče techniky té olejovo-bílkovinové stravy, tam celkem se člověk naučí během týdne 14 dnů všechno připravovat. Mechanicky už to potom může dělat. Ale musí mít opravdu dobré vědomosti o tom, kde a jaké ingredience má koupit, musí mít dobré informace o tom, co má dělat celý den a musí si uvědomit, že to není jenom práce s jídlem, že to není jenom jídlo, ale že jsou to další aspekty života. My tady máme nějaké pěkné knihy, já o vás vím, že vy vlastně překládáte ta díla. Ukážeme našim divákům, jaké knihy jste si přinesla? Ano. Které si tady mohou zakoupit u vás, ano, na webových stránkách? Ano, ano. Jestliže se lidé podívají na diváci, podívají na naše stránky, tak hned na hlavní stránce uvidí, myslím, já to považuji za nejdůležitější, je to kniha Lothara Hirnajzeho, můžu ji ukázat. Pan Hirnajze může jako jediný člověk na světě o sobě říct, že byl žákem paní doktorky Budvik. Mm-hmm. Paní doktorka Budvik byla, vím to z jeho vyprávění, protože je to v podstatě můj učitel, a od něho naše nakladatelství má právo na
knihy, na které on má právo v Německu, tak vím, že paní doktorka Budvik byla relativně samotář. Celý život se věnovala jenom vědě a jenom svým pacientům. A on byl jediný, kterého si ona, jestli to tak můžu říct, k sobě pustila. I když té knize popisuje, že když ní poprvé přišel, tak ho vyhodila. Ale potom se nějak přece jenom zpřátelili a ona mu předala veškeré znalosti o olejovo-bílkovinové stravě. Předala mu naštěstí i recept na výrobu LD olejů, které jsou velice důležité v olejovo-bílkovinové stravě a dají se u něj potom objednat. Je to jediný člověk, s tím pořádala přednášky a jak říkám, napsala s ním tuto knihu a bohužel před jejím vydáním zemřela. Bylo jí 93 let, bylo to v roce 2003 a pan Hirnaj se potom tu knížku vydal. Důkazem toho, že opravdu byl on jediný její žák a myslím, že to je opravdu takový velký důkaz je, že paní doktorka Budvik měla dva synovce, kteří po ní dědili. A pan Hirnajze dostal, respektive německý soud mu navzdory tomu dědictví a rodině přiřkl práva na tyto dvě knihy, které jsem potom přeložila, a právo na recepturu LD olejů. Takže on opravdu byl jediným jejím žákem. Vrátím se k úskalí. Znova, bohužel musím říct, že existuje mnoho lidí, kteří o sobě prohlašovali nebo prohlašují, že byli žáky paní doktorky Budvik. Není to tak. Vždycky se, jestliže někde uvidíte jiné jméno než pan Hirnajze, tak bohužel, to není ten původní zdroj. Není to ten původní zdroj. A jak říkám, kdyby se jednalo jenom o nějakou maličkost nebo o něco, co, na čem nezáleží lidský život, a když má člověk onkologické onemocnění, tak tam jde o život, tak v podstatě bychom mohli říct, že to je relativně jedno. Ale jestliže se jedná o tak vážnou věc, jako onkologické onemocnění, tak jakmile není zdroj Lothar Hirnajze, tak opravdu to není od paní doktorky Budvik. Takže v této knize, ta je stěžejní. Každý, kdo chce dělat olejovo-bílkovinovou stravu, kdo chce mít ty správné informace, by si tu knihu měl pořídit, protože je tam nejenom kuchařka, nejenom recepty na oleolux, na linomel, na ten tvarohovolněný krém, na dezerty, obědy, večeře, najdete tam všechno. Jsou tam recepty pro těžce nemocné pacienty, jsou tam recepty pro děti, které jsou nemocné, takže je tam opravdu úplně všechno. Ale hlavně je tam předmluva pana Hirnajzeho, je tam popis toho, jak se dostal k olejovo-bílkovinové stravě, jak se s paní doktorkou seznámil. A co považuji za velice důležité, je tam kapitola o tom, co dělat, když chceme, když nejsme nemocní, ale jenom chceme zlepšit svůj zdravotní stav, chceme mít víc energie, podávat třeba v práci daleko větší výkony, chceme mít bystrou mysl, bystrý mozek, kvalitně pracující tělo, takže vlastně používat olejovo-bílkovinovou stravu jako prevenci. Takže tam je kapitola věnována na prevenci, co má člověk dělat. Potom je tam velice zajímavá kapitola o 3E centrum, který vlastní pan Hirnajze. Je to vlastně takové školící centrum poblíž Stuttgartu v Německu, kde jako v jediném centru na světě se praktikuje olejovo-bílkovinová strava a pacienti, kteří tam chodí, nebo klienti, kteří jsou onkologicky nemocní, se po 5 týdnů učí, co dělat. A opět zase nejenom, co dělat s tělem, ale co dělat s duší, aby se uzdravili. A jsou tam velice zajímavé výsledky. Pan Hirnajze si udělal takovou malou studii a je tam popsáno, jak ta studie dopadla ve srovnání s jinými léčebnými metodami. Takže to je velice zajímavé. A ještě tady máme druhou knihu, která teda už se vloženě soustředí na asi tedy to léčení rakoviny. A tak co je obsahem této knihy? Ano, tuto knihu napsala paní doktorka Budvik. Jak jsem říkala, pan Hirnajze má na ní licenci v Německu. Naše nakladatelství od pana Hirnajzeho, stejně jako na tu první knížku, ji má v České republice. A tu jsem také přeložila, tu napsala paní doktorka Budvik svým takovým specifickým způsobem, kde popisuje, je tam s ní uvedený rozhovor, jak vlastně se dostala k olejovo-bílkovinové stravě, co to vlastně je, v podstatě takový její životní příběh. A potom jsou tam některé její přednášky, kterých vysvětluje, jak funguje lidský organismus, co je pro něj podstatné. Vysvětluje, že jsme, a
ačkoliv žijeme v civilizaci, že jsme neustále lidé, kteří, nebo tvorové, kteří vzešli z přírody, platí pro nás přírodní zákony. A jestliže je porušujeme, tak za to platíme nemocí, nebo depresí, nebo něčím, co považujeme za negativní. Vlastně to tělo se neustále chová podle těch přírodních zákonů, takže ať už z jakéhokoliv hlediska mu nedáváme to, co potřebujeme, tak bohužel se objevují symptomy, které nás trápí, které považujeme za nemoci a bohužel někdy to považujeme za ránu osudu, někdy to považujeme za náhodu, ale není to tak. Takže, jak říkám, paní doktorka to tam velice hezky popisuje, popisuje problematiku tuků, proč jsou tuky tak důležité, proč je ale důležitá i ta psychická stránka. Dále tam čtenáři v této knížce najdou ještě dopisy od pacientů, kteří se vyléčili z toho onkologického onemocnění pomocí olejovo-bílkovinové stravy. Jsou tam dopisy politiků, dopisy lékařů, dopisy kolegů paní doktorky Budvik. Je tam dopis jednoho jejího kolegy, který tam píše vlastně nominaci na Nobelovu cenu, protože paní doktorka byla několikrát nominována na Nobelovu cenu. A takže je tam takový souhrn těch nejdůležitějších znalostí, je tam i krátce popsaná olejovo-bílkovinová strava a je tam vlastně celý příběh paní doktorky Budvik. A já jsem se chtěla zeptat, proč zrovna ten lněný olej? Co je na něm tak zvláštního léčivého? Tuto otázku si určitě kladli všichni, respektive jaký olej nebo jaký tuk je pro nás nejdůležitější a proč zrovna lněný olej? Ta problematika tuků tu vlastně otevřel v roce 1931, respektive už dříve, pan profesor Otto Warburg, který dostal Nobelovu cenu za medicínu a fyziologii. A ten jako první zjistil v podstatě, že nějaký tuk je velice důležitý pro funkci buněk. Ve spojení s živočišnou bílkovinou, která obsahuje aminokyseliny, které zase obsahují síru. Ale protože v těch 30. 40. letech, kdy on tu Nobelovu cenu získal, on objevil dýchací ferment, tenkrát se říkalo ferment, dneska se říká enzym cytochrom oxidázu, takže věděl, že rakovinové buňky nemají tento dýchací enzym a je něco špatného s jejich buněčnou membránou, která je tvořena tuky. Ale tenkrát ještě nebyly metody, jak zjistit, jaký tuk je vhodný, respektive vůbec se nedalo zjistit nějakou vědeckou metodou, jaký tuk je jaký, jaké má vlastnosti, jaký má ten uhlíkový řetězec, jak to vlastně vypadá v té molekule tuku. A to právě objevila až paní doktorka Budvik. Ona byla okolo roku 1950, už měla velice důležitou funkci v Německé spolkové republice, byla vedoucí ústavu pro léčiva a tuky a ona rozhodovala v podstatě, jaké léčivo anebo jaký tuk půjde na německý trh. Tak si dovedete představit, že to byla opravdu odbornice. A ona vlastně znala samozřejmě učení pana Otty Warburga a protože ty tuky byly její priorita, tak vlastně chtěla vytvořit nějaký systém, jak ty tuky rozlišovat. To, co my dneska běžně říkáme, běžně víme, říkáme nasycené tuky, nenasycené tuky, transmastné kyseliny, to je ve všeobecném povědomí, ale tenkrát nic takového neexistovalo. A paní doktorka Budvik se svým kolegou v roce 1951 právě objevila metodu, jak ty tuky rozlišit. A potom na to navázalo, že vlastně chtěla zjistit, nebo to byla její cíl bylo zjistit, který tuk je pro tu naši buňku, pro tu buněčnou membránu a membránu mitochondrií i červených krvinek nejdůležitější jako stavební kámen. Takže si určitě dovedete představit, že na lněný olej nepřišla hned, ale tím, jak v tom roce 1951 vynalezla se svým kolegou metodu papírové chromatografie, kdy se mohlo, která umožnila určit, jaký tuk je který a jak to vlastně v té molekule vypadá, tak začala zkoumat, který tuk je nejvhodnější pro nás, který má nejvíce energie, nejvíce elektronů a zjistila,
že to je lněný olej. Určitě to nebylo hned, nebylo to přes noc. Určitě musela, protože už doktor Warburg zkoumá různé tuky, ale nikdy se mu nepodařilo zjistit, který tuk je nejvhodnější. To právě udělala až paní doktorka Budvik. A zjistila, že to je lněný olej a je to proto, že lněný olej v tom svém řetězci, z kterého jsou tuky vytvořeny, má 3 dvojné vazby. Mezi těmi dvojnými vazbami, dvojná vazba znamená, že jsou tam 4 elektrony, 2 páry elektronů a mezi nimi se nachází takzvaný elektronový mrak. A ten elektronový mrak vypadá jako hejno komárů. Teď na podzim, byla jsem v lese, viděla jsem hejno komárů, komáři, kteří se tetelí na místě, nebo respektive tetelí se a jsou na místě jako hejno. A tak to vypadá v tom tuku. A mezi těmi dvojnými vazbami je takovéhle hejno elektronů a to je ta energie, kterou my potřebujeme dostat do těla. A tím spojením s netučným tvarohem, s mixováním, trošku mléka, stabilizace, vznikne ve vodě rozpustná hmota, kterou když sníme, tak ta její energie, ty nenasycené masné kyseliny omega-3 jdou do našeho těla a vlastně ta energie z toho lněného oleje, který je pozor kombinací kyseliny linolenové a linolenové v ideálním poměru pro nás, tím se znásobuje ta energie a když to spolkneme, tak vlastně tu energii dostaneme my. Můžu vám říct, že kdo to vyzkoušel, tak opravdu říká, je to pravda. Když mluvím s lidmi, kteří začali dělat tu olejovou bílkovinovou stravu, tak všichni říkají, paní Zbrojová, já mám víc energie, nejsem unavená, nemusím si odpoledne lehnout, nemám chuť na čokoládu třeba. Na sladké. Nemám chuť na sladké. Mm. Nemám chuť na věci, které dřív jsem chtěla. Teď vlastně jdu nakoupit a vůbec nemám potřebu kupovat věci, které vím, že bych vůbec neměla jíst. Smažené hranolky. Ano, například. Hranolky, řízky, čokolády, sušenky, tatranky. Vlastně nehodnotnou stavu. Ano, ta chuť prostě není. Já to znám podle sebe. Já ráda jim přiznávám. Ráda vařím, ale teď už nemám vůbec potřebu jíst věci, které všichni označují za nezdravé. Opravdu nezdravé jsou, protože jsou tam ty špatné tuky a nejenom špatné tuky, jsou to vlastně průmyslově vydrobené potraviny, které jsou mrtvé. Měli bychom se co nejvíce živit živými potravinami. Ale prostě to tělo má to, co potřebuje a už nehledá někde něco, nějakou náhražku. Takže to považuji za ideální, jestliže člověk to začne dělat jako prevenci, tak vlastně se zvýší jeho pracovní výkonnost. Lidé mi říkají, já vůbec netrénuji a ujdu klidně 15 kilometrů, dřív by to byla moje smrt a teďka chodím s dětma, běhám, prostě já to cítím také na sobě. Takže opravdu musím říct, že je to fajn. A teď jaký způsob tedy výroby toho lněného oleje je právě ten správný? Já vím, že to je velice důležité a že třeba teda ne, že si koupím tamhle někde něco pod rukou, ano. Ale že tedy ten lněný olej musí splňovat určité předpoklady, aby mohl být v této stravě použit. To je pravda. To je s lněným olejem, každému říkám, prosím vás, s lněným olejem zacházejte jako s něžným miminkem, protože ten lněný olej je, říkáme, velice reaktivní, to znamená, má hodně energie, má hodně elektronů, ale proto je také velice citlivý, velice rychle žlukne, velice rychle oxiduje a proto se s ním musí zacházet opravdu velice opatrně. Existuje mezinárodní nadace olejovo-bílkovinové stravy a ta vypracovala 6 kritérií, jak poznáme kvalitní lněný olej a prioritou pro nás tady v České republice nebo vůbec v celé Evropě je, že lněná semínka, z kterých se ten lněný olej vyrábí, musí pocházet z Evropy. Ideálně z biologického zemědělství, ale opravdu musí být z Evropy. To znamená, semínka, která si kupujete, kdo ví, co je linomel, vyrábí si ho vždycky z Evropy a najít si výrobce, který semínka, která lisuje, kupuje buď v České republice, nebo někde v Evropě. Těch zemědělců je dost, jsou semínka kvalitní z Polska, z Rakouska. Semínka můžou být i z Ukrajiny třeba, ano, protože jsou to semínka, která se k nám dováží v autech, takže ne,
nepodléhají zkáze někdy na cestě po moři, nejsou stříkaná proti chemikáliemi, proti plísním a proti parazitům, kteří samozřejmě na té lodi těch pár týdnů nebo jak dlouho ta semínka by plavala přes moře, se tam určitě objeví. Takže vždycky semínka z Evropy. Z toho by měl být lněný olej. Dále lněný olej by se měl kupovat pouze ve tmavých skleněných lahvích. Ano, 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 protože lněný olej je velice citlivý na teplo, světlo a vzduch, takže, protože jak jsem říkala, reaguje velice rychle. A když ten lněný olej je ze špatných semínek, ještě ve špatné lahvi, dokonce v plastové nebo v hliníkové, nebo v průsvitné, tak už tam dochází ke změnám. A ke znehodnocení. Přesně tak. Další kritérium je, že ta láhev skleněná, tmavá, by měla v obchodě stát v lednici. Mm-hmm. Ale měla by stát i ve skladu v lednici, což bohužel se často neděje, nebo většinou se neděje. Takže doporučuji klientům, aby si lněný olej objednávali někde u firmy, o které ví, že ten lněný olej lisuje postupně a podle objednávek a ihned vychladí ho a ihned zasílá zákazníkům. Takže to je ideální, protože bohužel v obchodě je těžké potom koupit kvalitní lněný olej. Nehledě na to, že v obchodech ty lněné oleje mají třeba záruční dobu rok a to už je hrozně dlouho. Mm-hmm. Kvalitní lněný olej by měl mít záruční dobu na sklenici pouze 2 až 3 měsíce a po otevření, když ho otevřeme, bychom ho měli spotřebovat do 14 dnů, protože jakmile jak neustále otevíráme, zavíráme sklenici, přichází tam nový vzduch, kyslík a ten olej reaguje s kyslíkem. Měl by být uskladněný v lednici, i když ho ještě jsme neotevřeli, a když ho otevřeme samozřejmě v lednici a měl by tam stát, nikdy by neměl ležet, protože samozřejmě, když leží, tak ta plocha styku oleje s kyslíkem se zvětší několikanásobně, když stojí, tak je tam jenom malá ploška nahoře. Takže všechno tohle hraje velikou roli. A znamená to pro toho člověka, který to chce dělat, že musí být opravdu puntičkář. Musí mít nejenom trochu disciplíny, ale musí opravdu být pečlivý a musí se o to starat. Musí vědět, jak s tím zacházet a musí si uvědomovat, že ten starý olej nebo ten, který leží někde na kuchyňské lince, nebo ten, který má dlouhou záruční dobu, určitě nemá takovou kvalitu, kterou by měl mít. Takže zase apeluji na všechny, kdo to chtějí dělat. Je veliká škoda, když někdo si koupí všechny správné ingredience, protože ten lněný olej je nejtěžší získat kvalitní nebo koupit kvalitní. Veliká škoda, dobré ingredience a horší kvalita oleje, protože potom se nevyužije ta olejovo-bílkovinová strava na 100%. Mně se na tom líbí také to, že renesance lněného oleje nebo lnu je důležitá i pro oblékání, i pro odívání. A my, když jsme byli letos v létě tady na dovolené, projížděli jsme několik států do Chorvatska, tak jsem viděla spoustu lněných polí. A zmínila jste tedy Ukrajinu a v podstatě len se hodně dováží z té Ukrajiny. Ano. Takže tam zřejmě musí mít velké množství tedy ploch osazených lnem. A říkají i odborníci, že lněné oblečení je velice dobré. Tak to tak vypadá, že ten len je prospěšný celkově našemu organismu. A já jsem se vás chtěla zeptat, vy tedy ale děláte vlastně poradenství naprosto individuální a na míru. Vlastně při té léčbě a při tom používání, jak to probíhá? Ano, víte, Avo, všichni jsme v podstatě stejní, ale všichni jsme také úplně jiní. Takže každý člověk každou věc vnímá úplně jinak. Zjistila jsem, že když něco řeknu na přednášce, tak každý člověk slyší v podstatě úplně něco jiného a přetvoří si to k obrazu svému. Vlastně on to vnímá tak, jak on myslí konkrétně, jak on se chová, jak on to vidí. Takže vlastně to moje poradenství, nebo to, jak radím lidem, je ideální, když je individuální, protože já toho člověka poznám, my spolu mluvíme, jsme samozřejmě oba dva na to poradenství připraveni. Vždycky je to tak, že ten člověk má už k dispozici ty knížky a prostuduje si problematiku olejovo-bílkovinové stravy. Je to proto, abychom nestráceli čas tím, že budu vysvětlovat věci, které jsou v těch knížkách napsané. A můžeme se
koncentrovat rovnou na ty jeho otázky a já se můžu koncentrovat potom na to, co on o mě řekne. Protože velice zajímavá věc je to tak, že opět opakuji, mechanicky dělat tu olejovo-bílkovinovou stravu celý den není tak těžké, jako to odkrýt vlastně způsob myšlení toho člověka, jeho emocionální život a většinou je to i tak odkrýt jeho jednu nebo více 13 komnat, které přispívají k tomu, že on má nějaký problém. Ještě jsem nezažila člověka, který měl vlastně uklizeno v těch 13 komnatách, neměl žádný emocionální nebo psychický problém nebo nějaký pocit ukřivdění nebo nemohl někomu odpustit něco podobného, všichni víme, o čem mluvím, neměl prostě něco vyřešeno a ten člověk byl zdravý. S tím jsem se ještě nesetkala. Takže vidím a viděla jsem to, vidím to i u sebe konec konců nebo ve svém okolí, to víme určitě všichni, že ta naše psychika, ta naše duše má veliký vliv na tu fyzickou stránku a zažila jsem už několikrát, že jenom pouze po rozhovoru, kdy vlastně ten člověk po několika letech řekl náhodou mě, co ho trápí nebo vyprávěl, co ho tíží, co nemůže vlastně z té duše dostat ven, nebo že někomu neodpustil, kdo mu ublížil, má pocit křivdy, tak vlastně už jenom tím se vlastně skokově zlepšily ty fyzické symptomy. Je to fascinující, ale je to tak. Ano, takže to individuální poradenství je proto, abych já zjistila, jak ten klient žije. Nejenom jak jí, co si obléká, například na čem spí, to je také důležité, ano, jakou kosmetiku používá, nebo jestli vůbec ji používá, co pije, jakou má vodu k dispozici, to jsou všechno důležité věci, jestli žije ve stresu a v jakém stresu, co mu ten stres způsobuje. Ale hlavně opravdu to, co ho tíží v duši a on, když se ten člověk odkryje tak, a řekne mi to, tak se mu uleví. Uleví se mu určitě proto, protože já jsem pro něj v podstatě cizí člověk a někdy se takovéhle věci říkají daleko lépe cizímu člověku, já to dál nikdy neprezentuju samozřejmě a snažím se mu podle svého svědomí a vědomí co nejlépe poradit, takže potom mám radost opravdu, když tomu člověku se daří lépe. Proto to individuální poradenství, ano, to je ideální. Ale samozřejmě většinou se to týká toho je onkologického onemocnění, takže zase vybereme cestu, kterou jít, aby to pro něj bylo co nejlepší v tom směru, aby on tomu věřil. Protože zásadně nikoho do ničeho nemůžu nutit, musím respektovat jeho rozhodnutí a to bychom konec konců měli dělat všichni. Já apeluji na příbuzné nebo na kamarády, na známé, aby nikoho k ničemu nenutili. Protože všichni víme, instinktivně cítím, že chci tohle, nebo vím to, že chci tohle, někdo mi do něčeho nutí, já to udělám kvůli němu a nestojí to za nic. Nestojí to za nic ani co se týče zdraví, ani co se týče práce, rodiny, vztahu. Takže tam bych opravdu byla velice opatrná. Takže já se vždycky snažím neříkat tomu člověku, co má dělat z mého hlediska, ale snažím se mu poradit, co má dělat nejlepšího z toho svého hlediska, aby on s tím byl ztotožněný. Ona jakákoliv nemoc vlastně není náhoda. Většinou si to takzvaně vykoledujeme, anebo je to nějaké znamení, abychom něco se sebou začali dělat. A vy tedy ze své praxe už jste schopná vlastně pohlednout tomu člověku do duše, proč se mu ta nemoc vytvořila. Takže to je vlastně v rámci toho vašeho poradenství zásadní. Ano. Ale vy děláte i hromadnější akce. Nejenom tedy to individuální konzultace, takže děláte i semináře. A kde například? Semináře děláme vždycky na jaře a na podzim. Většinou jsou to v Praze a v Brně. Je to celodenní seminář, který je hodně dlouhý, trvá od 9 od rána do 5 do večera, naplánovaný. Ale odchází mi většinou v 7, v 8 hodin, protože to téma je tak rozsáhlé, vůbec téma onkologického onemocnění a všeho okolo, že a doufám tedy, protože ti
posluchači mě většinou nechtějí pustit 5 hodin, tak doufám, že se jim to líbí, že chtějí vědět víc. Jsou to lidé, kteří se o sebe zajímají, takže proto ty celodenní semináře. Kdo nemá tolik času nebo se chce dozvědět jenom konkrétně o olejovo-bílkovinové stravě, tak pořádáme přednášky. To jsou většinou přednášky pro určitou skupinu lidí, která se třeba zná, nebo objedná si například firma přednášku pro své zaměstnance nebo pro své spolupracovníky, objedná si mě skupina lidí, která má stejný problém nebo stejné zájmy a proběhne cirka 2,5 až 3 hodinový seminář, většinou s ukázkou, jak se dělají ty základní věci k olejovo-bílkovinové stravě, to znamená linomel, děláme i ten tvarohovolněný krém, aby to lidi viděli, protože to, co vidí, si daleko lépe pamatují a potom to dělají doma správně. Takže semináře a přednášky. Semináře vlastně si může objednat kdokoliv, kdykoliv. Stačí mě zavolat, podívat se na moje stránky www.rakovina-komplexní-poradenství nebo www.olejovo-bílkovinová-strava.cz samozřejmě. A tam je všechno dopodrobna popsáno. Takže každý, kdo má zájem, mi může zavolat a nevidím problém. Vždycky se domluvíme na termínu, domluvíme se na tom, co ten člověk vlastně potřebuje a co chce. Takže ale vyjíždíte tedy i po celé republice, ale také v Německu asi předpokládám, přednášíte. Ne, v Německu nepřednáším. V Německu to přenechávám panu Hirneisenu. Ano, ale vy mluvíte špičkově německy, ano, samozřejmě. Musím, protože když jsem přeložila ty knížky, tak musím samozřejmě mluvit ráda. Jsem ráda, že mluvím německy, protože kdybych nemluvila německy, nikdy bych tohle nemohla dělat. A nemohla byste vlastně našim divákům zprostředkovat, ano, tu skvělou metodu. Ano. A já jsem se ještě chtěla zeptat na jednu věc. Vy ale se taky prezentujete na festivalech. Například na kterých vás mohou naši diváci vidět? Takže kde jsem byla, kde budu? Jsou to výstavy Miluj svůj život. Tam jsme spolu měli taky rozhovor. Ano. Natáčeli jsme moji přednášku a potom, myslím, je to Ezotera. Ano, takže tam většinou je přednáška moje, někdy tam mám i stolek, ale ty přednášky považuji za prioritní, protože ti lidé vyslechnou konkrétně ty informace. Ty informace, ano, můžou si tam samozřejmě zakoupit i ty knížky, takže, jak říkám, považuji za svůj úkol šířit tu olejovo-bílkovinovou stravu v té její originální formě. To považuji za velice důležité. A vím, že to není lehké, protože, jak říkám, to, co pan Hirneise dělá v Německu a vlastně po celém světě, po anglicky mluvících zemích, to znamená, že neustále koriguje ty chyby a neustále bojuje za to, aby to byla ta originální forma, tak vlastně mým osudem se stalo to též dělat v České a i ve Slovenské republice, protože i lidé ze Slovenské republiky si ty knížky objednávají. Takže knížky se dají objednat na vašich webovkách. Ano. Zatím e-shop teda ještě není, ale brzku bude. Ano. A vlastně máme tady ještě poslední knížku, kterou jsme ještě nepředstavili. Tak pojďme se na ní podívat. Na takový krásný obal. Ano, to je, ani nemůžu říct nad knížka, ale je to taková publikace, nebo je to příručka, kterou jsem napsala vlastně z nutnosti. Protože opět, když mi klienti volají a vypráví mi svůj osud, to, že mají onkologické onemocnění, tak mnoho mi jich říkalo, paní Cmurová, já cítím, že to klasické léčení, ta chemoterapie a ozařování pro mě není, já se toho bojím, nechci to dělat, ale moje maminka chce, abych šla, nebo můj tatínek, nebo moje dcera, ano, nebo můj pan doktor, s kterým mám dobrý vztah a já ho nechci zklamat. Takže a teď já cítím, že ti lidé neví, že ti lidé inklinují k tomu, že se rozhodnou pro tu chemoterapii a ozařování. Já samozřejmě to musím respektovat, nikdy jim to nevymlouvám, protože to je jejich rozhodnutí. Ale snažila jsem se jim vždycky pomoci, dát jim rady, co mají dělat, aby ta chemoterapie a to ozařování byla pro to jejich tělo co nejmenší nebezpečí, nebo aby to tělo co nejméně zasáhla. Protože všichni víme, bohužel, že ta chemoterapie a ozařování, to jsou vlastně látky nebo paprsky, které buňky zabíjí a bohužel, opravdu bohužel si nevybírají tyto léčebné metody jenom nemocné buňky, ale prostě jsou to buněčné jedy pro všechny rychle
rostoucí nebo dělící se buňky, co se týče chemoterapie. Ozařování samozřejmě ozařuje nejenom nádor nebo ty nádorové buňky, ale prochází celou tkání, prochází krevním řečištěm. Ta ozářená krev koluje v těle. Takže se objevují problémy, jako jsou poruchy imunitního systému, poruchy krvetvorby, problémy s kůží, problémy se zažíváním, průjmy, zácpy, zvracení, nevolnost, bolesti, otoky. Takže záněty sliznic a porušení sliznic, takže všechny tyhle padání vlasů, to všichni známe. Takže všechny tyhle problémy to tělo zatěžují, i zatěžují toho člověka, protože je to velice nepříjemné, je mu špatně, má bolesti, je slabý. Takže v té příručce jsem dala dohromady veškeré rady, jak šetrně tomu tělu pomoci a jak ho zatěžovat co nejméně ještě dalšími věcmi a jak naopak co nejvíce ty látky, které do těla přijdou v chemoterapii, anebo ty problémy, které způsobí to ozařování, jak to nejvíce eliminovat a z těla dostat ven. Samozřejmě ta příručka není jenom pro onkologické pacienty, protože všichni občas máme nevolnost nebo máme nějaký problém. Jsou tam rady, které jsou všeobecné, tomu tělu pomůžou ještě více, myslím, když nebude zatíženo chemoterapií a ozařováním. Takže jsou to rady, které jsou na většinu na přírodních bázích, aby nezatěžovaly organismus. Mm-hmm. Takže to byla další knížka. A ještě tady možná na závěr našeho rozhovoru, co byste ráda řekla v tomto směru, tedy léčby rakoviny nebo v rámci tedy té stravy našim divákům? Chtěla bych jim říci, že naše zdraví, a to všichni víme, je v podstatě to nejcennější, co máme. A měli bychom si všichni uvědomit, že nezáleží na tom jenom, co jíme. Záleží na dalších mnoha věcech. A víme, že jak myslíme, tak žijeme. Jak dnes myslíme, zítra budeme žít. A ráda bych divákům řekla, že i když prožívají třeba nějaké špatné období, a nejenom ze zdravotního hlediska, vždycky by si měli uvědomit, že existuje cesta z jakéhokoliv problému, i z problému se zdravím, že vždycky se najde řešení a na nás, na všech je, abychom vlastně měli tu odvahu vykročit ze své komfortní zóny, která už pro nás je zastaralá a už nám ubližuje. A abychom měli odvahu dělat něco nového, ozdravit svoje tělo, ozdravit svoji duši a abychom nikdy nevzdávali ten svůj život. Na úplný závěr bych chtěla říci jeden citát, který se stal mým životním motem a který zní: sahá-li ti voda až po krk, nikdy nesklání hlavu. Moc příjemná slova na závěr. Já si myslím, že pro všechny nemocné, nejen pro ty nemocné, světla jiskřička naděje a zdravého způsobu stravování. A já bych vám především ráda popřála tedy hodně úspěchů a máte mnoho tedy pozitivních ohlasů na tuto skvělou práci, kterou děláte. A loučím se tedy s vámi a těším se například na některém z festivalů, že se zase znovu uvidíme. Já děkuji za pozvání a těším se na vás také. Naschledanou. Naschledanou. Can you